Vám lidi tady u dalšího videa, já vím, že dlouho jsem nenatáčel. Kámo, nefakt se s těma skinama. Že si tady budu hrát s kámošem. Jo, včera máma koupila Brawl Pass Plus, takže je šťastná. Jo, takže dneska zahrajem tady s kamsem. Jo, a já jsem jakože před oběd burger. Jo, a tady... Jako maso burger. A tady měl borec burger nějaký na oběd. Maso burger. Ale to se škoda. Bylo dobré. No ne. Co vezmu Edgara, dej. Takže dneska budeme hrát dua. Drž hubu. Dneska budu pušovat Edgara na 15. Nebo na 20, jestli to dáme. Na 20. Drž hubu. Kom, tu už máš diamond? Co jsi poslal, ne? Já nemám diamond. Vůbec. Já mám server. Já jsem se hotovala. Gasu piču. Jumpoval jsem na ně. To je svarta. Já jsem na ní jumpoval. Tady jsou dva svartové. Double svarta. Jumping. To je dement. Káro, skurvenej. Káro. Pičo. Sorry. Pičo. Pardon. Hej, sorry, chat, já totiž takový dneska angry this. Go. Jdu pařit Snakea. To máš, ne? To je bába, když byla. Nevím. Jsi takový rasista, kámo. Jdi tam dolů a pak jdi tam na tu prostřed. A pak jdu do tebe. A pak jdeš do prde. A pak jdu tady na monkey kouta. Pak jdeš do prdele. Je tady kout, který po mně střílí velký banán. A je tady Zerobot. Wow. Tady má velkýho banána. Neskákej na ně. Dá můj pen. Dám tě like. Nechceš jim dát, doufám, zadarmo KitKat, ne? Ne. Ne. KitKat nedám nikomu. Ne. Ani ve škole. Úplně. Ani zpět. Úplně. No možná. Komu? Nic. Nikomu. Vůbec. No možná nějaký lidi předešli, že? Protože málem dal na one shot. No tak když je to vůl, že? Vůl, no. Bulova jsou vůle. Monkey. Kámo, ale doslova mě to nezareagovalo. Já jsem mačkal ulčko a mě to neskočilo. Počkej, v jaký... Profil. 6. e-borci. What the hell? Go. Kámo, to je tak drsný klub, ve kterém seš, kámo. Megapick je povinný. Jen aktivní hráči. 5 dní offline rovná se kick. Co to do prdele je? Nechceš jít ke mně do klubu? Hele, já jsem kámoši. Kámoši ven klubu. Nechci zase do jiného. Já jdu na střed rovnou. Však máš diamond. Takže jsem měl předtím diamond. Jde na tady ty dvě, já jdu na střed pro asi 6 šestek. Jo. Bro, sprautič. No way, bro. KitKat. No way! Já potřebám bole. Ty žiješ Ameriku, kokot. A ty se žiješ Ameriku, kokot. Nech to. KitKat. KitKat je nejlepší. Já si to vezmu, ty pavre, jo. Tady je Lori. No, tak to jsem neviděl. Už já mega kika. Bang. Plnej banger, kámo. A to je
Hej, vysvětlím, že máš Chestera? Ne, protože oni přidají Loki Chestera. Ty vole, Epic. Ty vole, ty jsi Epic nějak. Protože hráš Epic Game. Úplně. No vlastně nemůžu hrát Epic. Nemůžu, protože mi máme vzala všechno. Gamo, já jsem sliboval, že Má ti budu... vzala i tam. Všechno. Má ti vzala i duši. Úplně. A máma mi možná dneska přinese PlayStation zpátky. To znamená, Že můžeš točit Fortnite. že už konečně budu moct točit Fortnite, jestli zjistím, jak se to dělá. Musím nějak dát Bluetooth asi nejspíš a natáčet to. No taky musíš říct mám, já ti koupím webku. Jo a pak... Ty vole, kolik stojí? Kolik stojí? Webka nevím. Bro, wait. Kamo! Kamo, borec má to biby. Tak jdou všichni do píči. Dodělíme telefon. Ale já jsem zapomněl, že u tebe neznamenáme. Bro! Dodat to. Emut. Tak ale nechtěl jsi zkoumat tady ten sken radši. Ne, protože Edgara jsem se dneska otevřel. Nevím, koho si vezmem. Já prima ne. Máš tady biby? Já nemám Torbiby. Chtěš prdele? Ne. A Torbiby ne. Kámo, vůbec je to seká strašně. Máš nejhorší telefon. Co? Máš nejhorší telefon na světě. Tak se mám Kita. Kitka se tam. A nebudeš jim dávat zadarmo KitKat, jo? Budu. Nebudu. Co můžu zavolat ani mámě? Tam to tak čivně na tom telefonu. Oh. Baby. Pojďte sem, počkej. Bro. Co je? Bro, bacha. Bacha, chábr, tam je KitKat. Chábr KitKat. KitKat chábr. Vyčekajte. No wait, bro. Jdem na ně. Je tady obří párek. Takže... Zabuď obří párek. Mě by zajímalo, jaký párek. Ale to nevím. Hodně velký. Bro, když jsi na něj skákal, však ho můžeš normálně lehce zabít. Protože nepočkal sekundu, než jsem nečtu. Nevím. Bro. Já nechci, aby mě zabil velký párek. Velký pustý párek. No wait, bro. Skoč na pár. Dobrý, skočil se pozdě. Ale to je taky dobrý místo, jakoby. Tady jakoby ten tvůj nejvíce... jo, bro. Ten tvůj nejvíce sekaný tam to můžu napsat. Nikdo. Jo, díky. A počkejte, kolik budeme mít baluna. Za velký pindiky. 45. Za velké pindiky. No tak počkej, ještě. Tady ti doporučuji Chestera. Teda Chester je nejhorší, sem jde. Počkej. No. Já už to vezmu svůj telefon asi. No. No, to asi vezmu. Ale já mám mě teďka... Zahraješ si teďka sám? Já zavolám mámě, jestli se něco nemůžu přes krajit koupit za 50 korun. Gemy. Bro! Gemy, bro. Já si asi koupím Melody, kámo. Jo, kup se Melody.
Bro, mě se to zaseklo, já se nemůžu nic koupit. Tak já teďka zavolám mámě, tak... Čekaj. Já mám takový laker, že můžeš kupovat věci přes kredit. A proč si to mám paušál? No. A proč si to nekoupíš? Proč si jí ptáš? Bude ještě víc nasraná, když si jí zeptáš. Desenka Moskva. Moskva. Masturbací. Počkej, já mám. Tady nějakou Hej, se dělá Adam po večerech. Mami? Ale můžu si přes ten kredit koupit něco za 50 korun? Ale nech si ty na hlavu. Prosím. Já ti říkám, že ti už životě nekoupím. Přes kredit. Kup si to, vole. Tak asi můžu. Já většinou, když mi máma típne, tak většinou to znamená jakoby jo, protože pak jsem jí poslal žádost o ten Brawl Pass a ona mi to potvrdila, když mi to típla. Okay. Tak co se může stát? Zmlátí mě, že jo? Nemůže, Proč? protože nemůžeš poslat sociálku. No když tak u vás už jak doma. Tu já furt natáčím, no tak